Michalu, pojď. Vítám vás u dalšího pokračování Killing Floor. Zblblu. Je předchozí záznam, ale to je jedno. Krajofír. Takže jdeme se podívat na sestry kotelníka. A uvidíme, jestli máme náboje vůbec. Asi nemám. No, jsem bez nábojů. Takže to bude velice zajímavé. Nesmím u toho svítit. Jak to, že jsou dveře? Jo, já zapomněl. Tak. A ještě než začnu, tak se dívejte, co to mám tady okolo sebe, jako na webce. To jsem si udělal, když budu natáčet v noci, abych vás nerušil. Takže tady máme zásobník. Bohužel to budu muset pak nějak zkusit přesvětlit. Protože... jelikož... kudy to mám jít? Jo, oni jsou tady ještě dveře, aha. Takže mě držte palce. Jak jste mohli vidět v minulém díle, tak mě vykuchala na světle. Ta paní! Už tady je. Si na ní počkám. Na mě asi neviděla. Tak! A je to. Takže hned na začátku první fail. A jdem na to znova. Si musím dát dál mikrofon od pusy. No, já jsem si malé posral. Takže znova dobijem. Znova hurá do tmy. Na kotelnic. Žena nebo. A ono se to dá zabít. Ale já na to asi nesmím svítit. Východ. Byla baterka. A dvojce? Dobrý, tady nic není. Já už si to trošku nepamatuju, jak mě omluvte. Jinak... do prdele. Co tady zabloudil? Jo, já budu zas... Tak. Můj bože. Máme krásný den. Je tak teplo, že se nejde ven. Tady jsou ty dveře. Takže dobrý. Nechci kombinovat. Muset nějak probojovat. Zase si vezmeme náboje, zásobní, Beagle, nebo Beagle. Beagle my Beagle. Big my Big. Do prdele. Dobrý. To by bylo. A teď tu mrchu tady. Hm.
Haló? Jsi tu? Normálně já se snad z toho voserem. Ona tady byla. Ale to je tma jak v kelu, jako. Ne! Jo! No, já nic nevidím. Tak to je třetí nebo čtvrtý fail? Třetí nebo čtvrtý. Ale už jsem pokročil dál. Takže 9 mm. Ano. Dveře jsou zavřené. Kdyby se to... Zdálo se to jednoduché utíct. Vlastně to jsou špatný dveře. Dokonce jsem si zmáčknul i caplock. Teď já nemám skoro zdraví. Počkat, teď to nemusím pořád odemykat. Jo, já si to ještě pak jednou, až ji sejmu, tak si to ještě jednou uložím. Abych zjistil, co to tam vůbec ještě je. Zajímavý. Ta díra tam předtím byla. Byla tam nebo tam nebyla? Já myslel, že to je její hlava. Aby to ani nechci. Ale! Já nemůžu střílet! Kdyby si ji dobil! Fuj! Jo? Dobrá zpátky. Kurde, slem! Já chci odsaď ven! Můj god! Tři náboje. Ano. Jdem na to z vesela. A takhle se to nedělá. Hej ho. Hej ho. Mám novou myš? Já nevím. Jo. Ještě jsem se s ní nenaučil zacházet, takže mě omluvte. Když tak to budu hrát na ty starý, ale tadle má 16 DPA. Jak se to říká. Vím, že jsem se neotočil špatně. Otočil, ano. Ty vole, co to je? Mám asi blbou podložku. Neříkejte mi, že tady nebude někde na ušnice. Dcera mi tam prdí do kelímku. A já myslel, že to je tady ve hře. Kde jsem byl? Už to ty odpadky. Tam musí být dvě. To není možné. Se to dá i obejít, že jo? Tak, a teď to je na kudle. Kde je kudla? Jo. Já to prostě...
to normálně snad nepřejdu. Budu zpátky. To je poslední safe, jo. Vidíčky. Pak už si to musím dát. Začínají mě tady zlobit děti. Pak to jako... Bab. Velice. A ne to. Nech bráchu, jo? Když nechce ten párek, ať si dá třeba víno s kolou. Bajím, bajím! Takže... Zkusím to ještě raz. Počkej, jak on to mohl mít v té druhé ruce? To je zbraň. Natoč si vodu, ano, teda, děkuju. To jsou nervy. Radši se rozhlídnu. Tak já ji mám zabít potně. To nejde. Takže milí diváci, pro tento díl jsem skončil. Dejte like, odběr, když tak na Facebooku, nějaký komentář. A tady s komentování od dcery se s váma loučí SD12. Takže čau.